Čus lidi, zdravím vás u dnešního AskoProxy. Takže proč dát lajky, tak to třeba ten, kdo z vás už kadil ve škole, tak nezapomeňte dát like. Ten, kdo u vás ještě ve škole nekadil, tak hlavně ať nedá dislike. No a komu se protrl hajzl papír, když kadil, tak ať dá koment. Jak těžko ty si on to rozsral ve škole? Ty jsi to šetřil, on si to šetřil vždycky domů, já bych to nevydržel. 8 hodin nekadit ve škole. Ne, nedal. Já jsem si vždycky obložil tu mísu a vykadil jsem se. Už jsi někdy poslal dopis? Ty vole, brácho, jsme někdy v pravěku. Ne, já jsem dopisy... Dopis, tak co to je? Takže po písmenkách. D-O-P-I-S. Dopis. Skládá se z 5 písmen, z toho jsou 2 tam slabiky, souhlásky. A dopis je věc v obálce s písmenama. To jsem neposílal. To já neznám. Ne, kecám, znám, jako posílal jsem pár dopisů dříve, teď už moc ne. Co bys dělal, kdyby ses probudil v těle Zuzky a ona v tvém? Jelikož spíme vedle sebe, tak jak by to vypadalo? Já se probudím, ona se probudí. Z začátku vypadalo normálně. Akorát problém by byl, že já bych se probudil a viděl bych sám sebe. Což by znamenalo, že první věc, kterou bych udělal, jsou rozhodně bych si to záleží podle toho, kde bych měl ruku. Kdybych měl ruku nízko, tak si šáhnu na JJ. Pokud bych měl ruce vysoko. Já tady rozebírám tyhle teorie a on frajer mi tam prčí na tom na kolobrně, ty vole. Kdybych měl ruce nízko, tak si žám na JJ, jinak na prsa, jinak asi jakože řeknu, co se to děje. A pak nevím. Já jsem si vždycky představoval, jak by to bylo jako být v cizí kůži, co bych dělal a tak. A jestli bych, kdybych tam byl na den v té kůži, jestli potom druhý den bych se vrátil do normálu a pokud ano, jestli bych si to pamatoval a takovýhle. Okolo je dost teorií lidi, jo. Být neviditelný nebo číst myšlenky. Jsem takovej starý šmírák, takže já bych si rozhodně vzal neviditelnost. Neviditelnost. Jdeš vyloupit banku, můžeš tě udělat spoustu věcí v neviditelnosti, že jo? Můžeš šmírovat, můžeš dělat naschvály někomu, můžeš někomu i pomoct. Já bych teda pomáhal, vy byste to už zneužívali, že jo, lidi? Vy byste šmírovali holky v šatně a zvedali jim sukně a Bůh ví co všechno. Škodili byste. Číst myšlenky jako, jo, dobrý, tak budeš vědět, co si tam je o tobě nějaký čenda myslí, nebo co on si myslí a tohle, tak k čemu ti to je? To ty nevyužiješ moc. Ty potřebuješ love. Ty potřebuješ pomáhat lidem a vykrádat a šmírovat sem tam. I normální mít sexuální představy, kde jsi i často ty. Hele, já nevím, mi se taky zdá, třeba ty vole, dneska jsem měl docela zajímavý sen, ten vám říkat nebudu, ale dneska jsem měl sen, kde se mi zdálo o někom. O Zuzce, ona to ví, já jsem jí to říkal ten sen ráno. Řekl jsem, že je dost strašnej, že to byla taková noční můra. Ano, byla to noční můra, protože ona se mě vykadila v tom snu. What the fuck? Nevím proč. No, teoreticky se mě vykadila, no. Prostě jsem měl hovno na prstu a prostě... Víš, že mnohdy jsou sny tvoje nejniternější tužby. Niterno znamená, že to je fakt úplně dole, že jo, někde. No, ale tohle to nebylo jako, že jsem jí strčil prd do zadku, tohle to bylo... Že se chceš nechat pokadit. Já se nechci nechat pokadit. Kdo by se chtěl nechat pokadit, ten nejsme v Německu. Ve tvým nejniternějším nitru si přeješ, abych tam byl s tebou teďkon. A to se nestane. To je kravina, vole, nechce, aby mě někdo pokadil. To je můj kluk tohleto, ten kdo to napsal je můj kluk. Stala se někdy, že se ti v kakáči zase jako hovno a nejde vytlačit? Kamo, to je, i když já nevím lidi, občas se to stane, to se stane každému, že prostě, já mám docela silný, jakoby konečník, takže já to, máte tu pusinku takhle, a když je to fakt velký, tak to máte takhle, no a pak prostě jednoduše to takhle, jakoby zmačknete a to hovno se v půlce přelomí, no a pak prostě, jakoby, musíš pomalu tlačit, jakože tlačíš, pustíš a ono to půjde, ono to fakt vyleze potom. Nebo se mi občas stává to, že já to přeseknu v půlce, utřu si kakáč a tím nějak podráždím ty střeva, ten svěrač, něco a ono to pak najednou vyletí. Nestínu skoro tu ruku dát pryč, s tím hajzl papírem a už to lítá, takže radně vám to takhle jako používat, jo. Vítám vás v mojí rubrice Síň slávy. Na co jste se asi nevyslyšeli. Takže, první komentář. Jelikož je v němčině, moje dobrá kamarádka Google Translator mi to přeložil, tak já vám přesně řeknu, o co tam jde v tom komentáři. Proxy, mám problém. Posral jsem se do prdele a on řekl, mám žluté skvrny na jejím břicháku, neotřete mě.
Neboj jsem se plazit zpět do sraček. A to byl velký hovno. Takže jsem nechtěl to a řekl, tady je to jen kukuřice a zde opláchnout. Tam už jenom chybí takový to Čárka, Gandhi, jo, nailed it, brácho. To je storka, to je hluboký. To je pěkný komentář, jdeme k té druhé části. Já ti moc krát děkuju, že se ti ask líbil, že moje odpovědi ti přišly originální, to je super. A teď k té první části. Máš pravdu, dost lidí, já jsem si to četl a dost lidí se tam snažilo tím, že tam psali fakt hrozný, ale brutální kokotiny. Lidi, pište tam něco zajímavého, ne prostě nějaký takový hovna. Píš tam nějaký dobrý věci, u kterých se zasmějeme, protože když se tam zasmějeme u těch komentářů, které vy píšete, tak se jich všimneme a je dost pravděpodobný, že tam budou, jo? Když je to trapný, jakože traktor je na stromě, jo, hovno je v mrazáku. Wow. Zamyslete se nad sebou. Píš tam normální, chytrý, vtipný věci. Nemusíte být ani chytrý, ale musí být aspoň vtipný a netrapný. Nebo tam radši nepište vůbec nic, to bude možná lepší, no. První nejlakovější komentář byl Blázošův. Takže ten vynecháme, ale tam se spojit na jeho kanál. Druhý byl Premi, tam komentoval ze svého kanálu. Třetí nejlekovanější koment a ten zní... Nejvíc lajků, tak se značte odběratele. Přesně tak, dávejte lajky lidi. Nezapomeňte dát vždycky po každém videu like, protože tím nás podpoříte a my zjistíme, že se vám to líbilo. A když se vám to líbilo, tím pádem my budeme pokračovat v tom, co se vám líbí. Takže pokud se vám líbí naše skeče, tak dejte na všechny skeče like, protože takhle zjistíme, že se vám líbí a my budeme pokračovat a budeme je inovovat, neboli zlepšovat a nás to bude pěkně motivovat. Takže přesně tak, odběratelé, snažte se, dávejte ty lajky. Na závěr jsem si vzal tady svýho hosta, určitě ho znáte, je to známý vědec, Stephen Hawking! To je hnusný, nekecám. Mluv ty, jo, mluv ty pod sem a budeš mluvit ty. Nezapomeňte dát like na video, napsat nějaký komentář, odebírat nás, odebírat náš herní kanál, Premio soukromý kanál, nezapomeňte se podívat na náš Instagram, Facebook a uvidíme se u dalšího videa, takže čus. Ty vole, já půjdu do pekla, mi satan vojde ze zadu. Bez lubrigáče. Kdybyste si nevšimli, nebo už jste si nevšimli, kde to jsme, tak my jsme si se Zuzkou předělali pokojíček, takže můžete se zase těšit, že budeme nahrávat v tom starém pokojíčku, kde byly červené stěny a tohleto je tady překopaný, někdy určitě ve videích to uvidíte, jak je to tady změněný.